pánu z Irákovi pošlu obrázek. Nic se tu nezměnilo. Na první pohled nenápadná vesnice Křečovice na Neveklovsku leží 50 km od Prahy a necelých 15 km od Slapské přehrady. Možná proto byla vyhledávaným místem českých filmařů. Už v roce 1968 si ji zvolil Evald Schorm pro svůj film Farářův konec. A právě Křečovice si vybral i Jiří Menzel pro legendární film Vesničková středisková. Film Jiřího Menzla Vesničková středisková patří do Zlatého fondu československé kinematografie a přitom vznikl v podstatě nedopatřením. Stalo se, že omylem jim zaplatili za synopsi, to jsou dvě stránky textu, zaplatili jim dvakrát. A teď ta sekretářka z toho studia zavolala Sviráka, že potřebuje dvě stránky strojopisu čehokoliv, aby co mohlo předstírat, jakože to měl ještě jiný námět, jo? Že nedostali ty prachy jen tak za nic, aby nebyl nějaký malý kvůli těm 2000 nebo kolik to bylo. Tak on se tam napsal bez toho, že by myslel na film. Napsal prostě dvě stránky a ty mi přečet. A protože je geniální, tak prostě i ty dvě stránky, který napsal jen tak bez úmyslu něco z toho udělat, tak napsal ten příběh toho kluka, který je jaksi je takový jednoduchý, a já jsem měl najednou ten záblesk geniality, že jsem řekl, Zdeňku, napiš něco jiného, z tohohle udělej film. A Zdeněk, protože je poctivý, nepsal to jen tak to psal několik let. Než došlo k první klapce, uběhlo ale ještě dlouhých 7 let, kdy Zdeněk Svěrák musel scénář vypilovat do takové podoby, aby byl režisér Menzel spokojený. Ten dnes přiznává, že se jednalo o nejlepší scénář, který kdy držel v ruce, a Vesničku považuje za společné dílo režiséra a scénáristy, což je hodně vzácné. Ne, on to psal, on se do toho nenechá kecat. Ale zase na druhou stranu, já jsem tam něco si přemyslel, ten konec jsem udělal jinak. A jako s ním se můžu pochlubit, jo. Ale taky jsem dostal Zdeňka vyndáno, protože si myslel, že jak se ten kluk zabije, nebo pokusí se zabít, že jsem to odbil. Tu lásku toho kluka k té učitelce, že měl pocit, že si to představoval jako líp. No. Zdeněk je přísný, jako. Proč? Ale měl byste se teďka soustředit na studium a nemotat hlavu starším holkám. Role svérázného řidiče, pana Pávka, byla původně psána pro Petra Nárožného, ale režisér si prosadil Mariana Labudu. Rovněž kouzelná drubežářka Hrabětová byla původně psána pro Stelu Zázvorkovou a dokonce i několik obrazů natočila. Ale protože se film vyráběl na dvě etapy a při druhé etapě už nebyla herečka k dispozici, byly všechny záběry s ní přetočeny neherečkou z Formanových raných filmů Miladou Ješkovou. Ale ona nechtěla, ona měla zaplacený zájezd někam, takže nemohla točit, jo. Takže ty dva dny, co jsme točili v zimě, tak to jsme museli natočit znova, že jo. A hlavně ta paní, to byla senzační, to objevil Miloš Forman, no. Teta, pronajímají se tady někde pokoje? Ne, ještě Ivan Pasej potkal v tramvaji a zeptal se, jestli by nechtěla hrát ve filmu. A ona si myslela, že si dělala legraci a řekla, že ani do háje, ale pak řekla, no vlastně ten honorář, to holky budou potřebovat vino. Tak s tím souhlasila a hlavně víte co, ona to nebrala vážně. To je právě, to jsou ty vzácní lidi, kteří nevědí, co to je být ješitný. A to byla skvělá, no. Má pravdu, předsedo. Ale o morál se tady nebude kázat někdo, kdo rozvrací manželství s dětskem. Má pravdu. Ale to se nepatří, teď jednáme o rákosníkovi. Jestli chcete trefit ty okapy, tak mi kapku zelený barvy ještě zbylo.
Tepák, to bych nesvet. Jak se mi něco nelíbí, tak já to prostě nedovedu namalovat. Jemu se líbí naše starý barabizny, že jo? Na ty české filmy se málo chodilo. Tak pan ústřední ředitel Purš vydal nějakou směrnici, podle které, když film překročí určitý počet diváků, asi 50 tisíc diváků, takže ty, co to dělali, dostanou nějakou prémii. Po 50 tisících a pak to podle toho mělo růst. Jenže vesnička měla skoro 5 milionů. To přišli na to, že by to bylo tak drahý, že by neměli peníze na filmování, tak to zrušili. Takže jsme nedostali nic. Chlapi, nalejte to pivo z oken, podívejte se, jak vypadá. V době uvedení do kin byl film kritizován pracujícími, že poškozuje dobré jméno socialistického venkova. Po revoluce byl zase obviněn, že se jedná o idealizaci bolševické vesnice. Jak už to u nás bývá, je pravděpodobné, že výtky pramenily od stejných lidí. To jak se vám to líbí, pane režisér, že tady je ta hvězda? Já se rád, že tady jsou lidi, kteří nejsou tak přizpůsobiví těm moderním kapitalistickým moresům, že zůstávají hrdí tady. Aha. To je hezký. Vím, řekl. Češi jsou recesisti, to se mi líbí. Jo, možná, že je to na vaší počest, možná. No, to ne.